Bělásek má plán. Bělásek setkal se s Lambérem podle úmluvy u svišťů. Lambér seděl samoten v karetní herně, když Bělásek vešel. Seděl u jednoho ze stolu, pokrytých zeleným suknem, oblečen v bezvadný večerní šat a krátil si dlouhou chvíli a samotu hraním čínské patience. Zdvihl ke vstupujícímu oči. Halo, Bělásku, řekl líně, Neobléknete se k večeři. Bělásek zavřel pečlivě dveře. Nemůže nás nikdo slyšet, ptal se krátce. Lamber se zamračil. Co je zas něco šourem? Ptal se mrzutě. Všechno je šourem. Bělásek byl neobyčejně prudkým. Mluvil jsem s Embrem. Proto ještě se svět neskřivil pro pana Embra. Co zas máte? Bylo charakteristickým pro Lambera, že poplach bral na sebe u něho výraz rozmrzelosti. Nehafejte, Lambére, řekl Bělásek, tím nic nezažehnáte. A nebuďte směšným, povídám vám, že Ember ví vše. Ví, co ví? Že jsme nenalezli žádné doly. Lambert se pohrdlivě zasmal. Každý blbec to může uhodnout, jak to chce dokázat. Je jenom jeden způsob, odpověděl Bělásek mračnou pevností. A on na ně přišel. Nuže, řekl Lambert a jeho přítel se odmlčel. Našel skutečné pravé pole, Lambere, já to vím jistě, podívejte se. Přitáhl si ke stolu židli a usedl, nahýbaje se blízko ke svému druhu. Víte, jak Ember přišel tam ven? S tou holkou, myslím, řekl Lambert. Holka nic, řekl Bělásek. Přišel tam, protože vláda si myslela, že ty doly jsou na portugalském území. Vaše pekelné kompasy jim dělali hlavu, Lambére. To byl opravdu zuřivě hloupý nápad. Všechny vaše proklaté opatrnosti byly pro kočku. Všechno vaše chytráctví, abyste ten plán dostal do rukou, bylo pro psa. Byla to úplně vyšvindlovaná mapa. Lambert naň hleděl v nevěřícím údivu. Švindl, švindl, švindl. Bělá se kloukl pěstí do stolu. Mně nenapadá, abych to vysvětloval. Já nevím, zdali to starý Saturn udělal na schvál, ale vím, že to udělal. Vy jste mu dal kompas takový, aby nikdy nenašel znovu cestu, až ty doly najde. Lambére, a on to věděl, že jsou vaše kompasy falešny, a dal ránu za ránu. Vy jste mu dal falešný kompas, on vám dal falešnou mapu. Lambert vstal. Vy jste blázen, vybuchl hrubě. A co na tom záleží ostatně? Záleží, záleží, prskal Bělásek. Vy velký bludný balvane, vy nechápavá hlavo, vy slepíši. Ember nás může srazit. Jemu stačí, aby položil prst na mapu a řekl. Naše doly jsou tuhle. A naše společnost může zavřít krám. Zítra udělá první krok. Ministerstvo osad se nás zeptá, abychom udali místo, kde je naše řeka hvězd. A my jim budeme muset dát ti odpověď během týdne. Lambert sklesl naspět do křesla a sklonil hlavu v zamyšlení. Lambert byl velmi zlouhavým myslitelem. Můžeme vzít i všechny peníze, které dojdou a vzít roha, řekl a Bělásek mu odpověděl pronikavým pohrdlivým smíchem. Vy jste ale Napoleonem finančnictví, jen co je pravda, pískal. Vy jste hlava všeho burzovnictví. Vy máte nápady, nad kterými by se rozbrečelo čtyřleté dítě. Roha. Jak? Projevíte-li první známky k tomu, máte okolo sebe polovinu londýnských tajných. Vy jste... A teď zavřete, bělásku, zabručel velký muž. Ať jsem cokoliv, už toho mám dost. A budete toho míti ještě dostěji, Bělásek a jeho rozčilení omlouvalo jeho gramatiku. Budete toho mít více než lidost, až budete bručet v díře a odpískávat první část své... Ech, ne, milánku, nejde o žádného roha, o žádnou banku, o žádné dělání. Oč jde je, že musíme vědět, kde ty doly jsou. A Bělásek se usmíval vítězně. A jak, prosím vás? Lambére, někdo to přece ví, kde to je. To děvče to ví, na to vezmu jet. Embertový to je druhý, kdo to ví. Ale to děvče to ví. Naklonil se, až se jeho ústa dotýkala Lambérova ucha. Byla ustavena ještě jedna společnost řeky Hvězd, šeptal. A tentokrát to je pravá řeka. Lambére, jste-li opravdu jen trochu mužem, máme tu celou věc v rukou. Bělásek pokračoval, pomalu zdůrazňuje každý bod svého výkladu šťouchnutím ukazováku do Lambertovy sněhobílé náprsenky, až byla celá pokryta malými šedými nepravidelnými kolečky. Budeme-li moci přijít na ministerstvo osad a říci, tuhle to je, kde jsme nalezli své doly, a ukáželi se pak, že to je totéž místo, kde to nalezl Ember se svou výpravou, nuže nechápete? My jsme tam byli první, my byli už tady, když on teprve šel po našich stopách. My jsme hotoví lidé a jeho společnost je hotová také a na dobro. Myšlenka počala svítati v Lamberově mysli. Ohlásili jsme již dávno, že jsme ty doly našli, pokračoval Bělásek. Embr udělá totéž prohlášení, ale my platíme první. Opakoval svému druhu trest celé věci. Není mi docela jasno, řekl Lambert. Není nikdy, už klibl se Bělásek. Poslyšte tedy, řekneme-li, že naše pole je tam a tam, zeptá se ministerstvo osad, je-li tam opravdu démantové pole a Embr bude nucen říci, ano, to je právě to místo, kde je moje démantové pole. Ale jak si stojí Embr přitom? Po celou tu dobu už tvrdíme, že jsme své pole našli, a Embr s tím přichází teprve na jednou teď. Jest to jeho slovo proti našemu. A my jsme se přihlásili první. A my tam byli první. A on tam opravdu teprve šel po nás. Konečně to Lambert viděl. A pomalu počal oceňovat i možnost celého plánu. Jak jste to všechno vyzvěděl? Ptal se. Mluvil jsem s Embrem. A on pustil slovo. Pokyn. Vzal jsem býka za rohy a jel jsem rovnou do ministerstva osad. Je tam chlapík, kterého znám. A ten mi dal pokyny. Zítra dostaneme od tamtud dopis s výzvou, abychom udali přesné místo svého diamantového pole. Ukazuje se, že existuje nějaký pitomý zákon, který vyžaduje, aby vláda vyhlásila veřejně každé dolovací území. Jsou s tím spojena nějaká práva osazovací a jiné věci. Zapomněl jsem na to, přiznával Lambert. Nikdy jste toho nevěděl, tak jste to nemohl zapomenout, řekl Bělásek hrubě. A teď vylezte z těchle svých skvělých slupek a přijďte ke mně do hotelu asi za hodinu. Udělám vše, co je rozumného, řekl Lambert. Hodinu poté byl v malém hotelu, jenž sloužil Běláskovi za londýnský hlavní stan. Běláskův hotel stál v úzké ulici vedoucí od nábřeží k Northumberlandské třídě. V ulici v níž je více hotelů nežli v kterékoliv z hlavních londýnských tepen. Běláskův byt zaujímal teď celé třetí patro. A celkem to byly tři malé pokoje. Od chvíle, kdy Lambert přišel, až do chvíle, kdy se opět vynořil s běláskem skývacích dveří hotelu, uplynuly plné dvě hodiny. Porada byla velmi uspokojivou pro oba muže. Budeme nuceni dát si trochu pozor, zněla Lambérova slova na rozloučenou. Bělásek se už a vtáhl nosem trochu slyšitelný dech, ale mlčel. Půjdu s vámi, až kterým směrem jdete, ptal se. Po nábřeží k Westminstru. Šli spolu od Northumberlandské třídy a překročili širokou třídu proti Národnímu liberálnímu klubu, Veliký Ben odbíjel právě 11. hodinu, když došli na nábřeží. Tu a tam míjela je nějaká autodrožka, tramvajové vozy, zářící světlem a přeplněné návštěvníky divadel, klouzali k východu i k západu. Po chodníku chodilo jen málo zdlouhavých nočních chodců. Jeden z nich přišoural se k ním ze strany s kňučivým ručením. Několik peny, zaplatit nocleh, pane, hrozný hlad, Slyšeli a nevšímali si ho. Muž šel za nimi, udržuje s nimi vzdálenost svým podivným šoulavým krokem. Byl po Běláskově straně a když došli k nejbližší elektrické svítilně, obrátil se Bělásek z naradání a chytil muže za kabát. Dovolte, abychom se na vás podívali, řekl. Na člověka tak patrně zeslabeného bídou projevil tulák znamenitou sílu, jak se vyrval Běláskově ruce. Bělásek zahlédl na okamžik jeho tvář. Silnou, rozhodnou, neholenou. To stačí, milost pane, bručel muž. Nechte si své ruce pro sebe. Bělásek vsunul ruku do kapsy a vyndal půl korunu. Tu máte, řekl. Napijte se a zaplaťte postel. Mumla je mnoho díků, vzal žebrák peníz a obrátil se k odchodu. Vyť se stáváte měkkým, řekl Lambert posměšně, když šli dále. Řekl bych, mínil druhý nedbale. Já jsem vůbec pln šlechetných hnutí. Viděl jste jeho hodinky? Ne, Bělásek se zasmal. Nu? Tajný, řekl Bělásek krátce. To je vše. Člověk ze Scotland Yardu. Mardok se jmenuje. Lambert zbledl. Co to je? Ptal se uleknutě. Co to má znamenat, Bělásku? To je hanebné hlídat dva lidi našeho postavení. Nebuďte, měl Bělásek. Myslíte, že Ember nechá jediný kamének na cestě, aby nám ho nehodil pod nohy? Je to jenom nový důvod, abychom něco udělali co nejrychleji. Opustil svého druha u Westminsteru a kráčel naspět cestou, kterou přišel. Dohonila ho pomalu jedoucí drožka a on ji pokynul, Nebylo nikoho poblíž, kdo by mohl slyšet jeho rozkaz, ale on se nevydal náhodě. K Viktorii, řekl. Na půl cestě k Viktoríně ulici vystrčil hlavu z okna. Dolů do Kenningtonu, řekl a udal adresu. A změnil pak opět úmysl a vystoupil u Kenningtonské brány. Od Odtamtud jel tramvají a vystoupil na konci East Lane – a odtamtud k jeho cíli byla jen krátká procházka. Bělásek hledal muže jménem Kouls. Možná, že jméno tohoto pána kdysi v mlhavé a nejasné minulosti znělo Koul. A pravděpodobně bylo změněno v nynější uhlí. Podle zaměstnání, jemuž teď už velmi dávno nevěnoval své značné síly, totiž skladačství uhlí. Kouls posloužil Běláskovi a Lamberovi již dříve a poslouží jim opět, ačli nebyl zatím postižen jednou z obou hrozících mu katastrof. Neboť není-li ani mrtev, ani ve vězení, je v jisté hospodě, v restaurantu bez formalit, odkud ho jeho rozmanitě po sobě následovavší ženy odváděli o půl jedné z půlnoci po pět týdenních dnů a o půl jedné z v sobotu a v neděli. Malý zločinec je tvorem zvyků, což je velmi požehnanou věcí pro policii naší země. Bělásek měl štěstí, neboť neměl obtíží s nalezením svého muže. Stál ve svém oblíbeném koutku veřejného výčepu, pozoru hodně střízliv. A chlapec, jenž byl poslán, aby ho zavolal, byl uposlechnut bez otálení. Bělásek čekal trochu opodál hospody, a Coles přišel k němu trochu s obavou, neboť bělásek vypadal hrozivě ctihodně. Myslel jsem, že to je tajný, pane, řekl Coles, když se mu dal bělásek poznat. Třeba, že teď nic proti mně není, pokud aspoň vím. Byl to veliký muž širokých ramen s velikou bestvárnou hlavou a velikým beztvárným obličejem. A na člověka své třídy a minulosti byl nesmírně hovorným. Jak se vám daří s vašimi záležitostmi, pane? Harašil mrtvě jednotvárným hlasem, bez pomlčky a bez důrazu. Byl jsem na tom velmi mizerně poslední čas, žádná práce. Je to hrozné, jak je teď málo práce. Jak živ jsem neviděl tolik chudoby za celý život. Bůh ví, co bude s touhle zemí, nestane-li se něco. Nedostatek práce byl Koulsovým oblíbeným předmětem. Byla to jeho zamilovaná víra že je obětí Hospodářského stavu, jenž ho odložil na polici, aby rezivil a plesnivěl v hromadícím se prachu nezaměstnanosti. Ptal-se kdo kolse, co s ním je, odpovídal bez váhání, bez práce. A v jeho hlase přitom zněl takový přízvuk rozmrzelosti, že by vás přesvědčil, že toto je jednou muž, jenž by byl velmi čilým a účinným členem v dělné armádě průmyslu a obchodu, kdyby nebylo této zvrhlé a neschopné doby. Někdo říká, že to je vláda, hrčel Coles. Někdo říká, že to je Německo. Ale něco by se v tom mělo udělat. To je, co říkám já. Člověk bloudí kolem od božího rána do samého večera, hledaje a hledaje, jak praví písmo. Bělásek ho přerušil. Šli spolu po celou tu dobu směrem k Old Kent Road. Ulice byla prázdná, bylo málem půl jedné a váhající a neochotně se loučící návštěvníci hospod počali se teprve kupiti v malé hloučky u zavíraných dveří. Kolsi, řekl Bělásek, mám pro vás práci. Coles naň vrhl podezřivý pohled. Jsem vám hrozně vděčným, pane White, pane, řekl bezdechu. A hrozně rád bych to přijal, kdyby s mou nohou bylo lépe. Ale s tímhle vlhkým počasím a při těch bídách a všem, co jsem prodělal... Je to něco, co se vám hodí, řekl Bělásek. Žádné nebezpečí a sto liber. Och, řekl Kous zamyšleně. Žádný práčský kousek? To je vaší věcí. Bělásek byl prudkým až k hrubosti. Vy jste se už prál za menší peníze. To je pravda, přiznal muž. Bělásek sáhl do kapsy a vyndal zlatou libru. Během zítřku nebo pozítří pro vás pošlu. Umíte číst? Ano, pane, díky bohu, řekl Kols neobyčejně srdečně. Měl jsem své školy a velmi dobře jsem jich užil, já jsem byl vždy velmi dobrým číslem, když jsem byl tam, a nikdy jsem nestratil ani bodu. Opravdu? řekl Bělásek bez nadšení. Neslyšel rád, když lidé mluvili s takovou píchou o své vězeňské pověsti. Rozloučili se u Kentroudského konce ulice a Bělásek se vrátil na nábřeží tramvají. Šel do svého hotelu, ale jenom aby si oblékl převlečník, neboť noc byla chladná. V několika minutách byl opět na nábřeží a šel k východu. Doufal, že se něco dozví v Borouk. Nedaleko konce třídy, kde sídlil Pítr, byla pouliční kavárnička. Lidé v Red Cow Court měli velmi nepravidelné zvyky. Vstávali, v kteroukoliv hodinu se jim zlíbilo a ukládali se ke spánku, když byli ospalí. Jídla v Red Cow Court byla velmi pohyblivými svátky, ale byl jeden zvyk, jenž dodával obyvatelům dvora rudé krávy nádech pravidelnosti. Nedaleko konce této slepé ulice bylo stanoviště po uliční kavárny, která zaujímala své místo o půlnoci a odstraňovala se opět v sedm hodin ráno. U tohoto stánku bylo možno nalézt mohovitější a bohemštější obyvatele okolí tak kolem jedné hodiny v noci. Bělásek, jenž měl podivuhodnou znalost metropole, získanou na mnoze za tlaku napjatých okolností, přišel ke stánku s dobrou nadějí a nebyl zklamán. Zapnul kabát až nahoru k bradě a ohrnul límec, poručil si skrovný hrníček kávy a zaujal místo v kroužku mužů stojících v uctivé vzdálenosti od košíku se žhavým koksem. Naslouchal mlčky tlachům dvořanů. Byly to velmi nevinné tlachy, neboť ač tu byl mnohý, kdo byl dobře obeznámen s vnitřním zařízením věznic jeho veličenstva, hovor se netočil kolem obchodu. Zločin je pouhou příhodou mezi chudší třídou zločinců. Tito lidé se nikdy nepovznesli k tomu, aby byli účastníky pečlivě promyšlených činů. Jejich přestupky závisí od příležitosti, a to od příležitosti, která skýtá nejmenší okamžité nebezpečí. A tak se hovořilo o tom, jak by ten a ten měl už něco udělat proti svému zachlazení a jak by se vyplatilo té či oné, kdyby dovedla držet jazyk zdvořilejí za zuby. Starý Jim dostal rachotu. Děte. Zvláštní, že? Dostal rachotu. Viděli jste dnes hasiče? Ne, kde? Nahoře, na High Street, dvě stříkačky. Kam jeli? Newcut, tam někam. V kolik? Asi. V kolik to bylo, Kadle? Co vím, zrovna když starý pan Mask šel. On odešel? Odejel čtyřmi koli. Dal Tomovi Bob, aby mu nesl ptáky. Panečku, starý pan Mask je pryč. Autem? Sázím, že to je starý lakomec. Ten asi má. Sázím také. Ten má, no, ale on nešel na dobro. Kam šel? Bělásek, srkáje svou kávu, dostal se blíže k mluvčímu. Na nějaké místo v Kentu, Maidstone, kde má ten tanec? Och, nediskrétní pítře, inu dělat se důležitým. Ne, není to v Maidstone, jmenuje se to Ver. No, to je Maidstone, to je jedno. Maidstone je železniční stanice. Bělásek dopil svou kávu a šel domů a do postele.